Deixa eu plantar certo. Yes. So part of short. Kdyby odazval třeba na rezervy, viď? Jo. Nezvedu tady jako. Tak si máš dominanci. Ještě mám akci. Jo. Konce dlouho nehořel. Tak máš dominanci. Dominanci. Bude se znamenat. Jo, hodně. Není zase mi to
To je chyba číslo jedna. No, osm, to se zahazuje. Mhm, jo. Že máš pět karet. Přesně tak. Já začínám, jo? Strategie je založená na blbosti. Nightmare.
Ja, das ist ja doch ein bisschen nervt, aber... Já jsem se normálně líznul. Nelíznul? No ne, protože vím, že jsem tohle to třikrát si měl na ruce. Jsi si vzal tři za county? No, ale jsem se to normálně. No, tak si vám čtyři věc. Fajn.
Takže bál, ne? No, to je z těch dvou, jo. No, já jsem si rád volil hned a zrušit ti ty nakmary třeba. Kdybych mohl víc a vyšlo by mi to. To jsem poslal. To čekal bych. To je pravda, ty jsi mohl dát nejdřív. Na počkej, kdo byl první hráč? No ty, ale ty jsi nehrál první nakmary. Já jsem hrál první rousrost, no. Tak stejně tak já jsem to mohl udělat správně a hrát první nakmary. A když jsem viděl vlastně pak ti oboje s tebí, tak jo. Tak ty kdo přijde. Mm.